Přeplněné kontejnery odpadem, nepořádek kolem, narušená estetika daného místa. Tak nějak vypadají stovky míst po celé České republice, kde jsou umístěny kontejnery na tříděný odpad. Zdá se ale, že brzy bude všechno jinak. Řada českých měst totiž začala využívat tzv. Podzemní kontejnery, které na klíč dodává společnost Komunální technika. Tak hlavní výhoda asi těchto kontejnerů je za prvý v tom objemu, že se dostane do toho kontejneru větší obsah. Další výhoda, proč se to v těch městech dělá, je to hlavně z estetického hlediska, protože se to instaluje převážně do historických částí, do historických center. My jsme se byli s kamerou podívat na pražských Vinohradech, kde přímo za Vinohradským divadlem tyto moderní kontejnery slouží obyvatelům od pátku 3. prosince. Městská část se hlavně snaží, aby tento typ kontejnerů měla na městské části co nejvíc, protože jednak mají daleko větší objem, jednak u toho se daří udržet ne tak velký nepořádek, to znamená pořádek, a je to po všech stránkách pro městskou část výhodnější. Je to v podstatě už páté stanoviště, které se tady udělalo. Společnost Komunální technika je výhradním dodavatelem této technologie, která přišla z Holandska. Dodává různé objemy i typy kontejnerů. Co se týče objemů, tak jsou tři varianty, 3 kubíky, 4 a 5. Nejvíce se prodávají v České republice zatím 3 kubíkový. Minulý týden jsme instalovali v Krnově, tam mají první 4-kubíkový podzemní kontejner a na komunální odpad. Počet měst, ve kterých zmizely nevzhledné nadzemní kontejnery, přibývá. A je vidět, že spokojení nejsou pouze starostové jednotlivých měst, ale i samotní občané. Co na to říkáte, na tento typ kontejnerů? Výborný. Nic lepšího nemohlo být. Konečně tady vždycky byl takový hrozný chlív. Za tím divadlem to bylo nepříjemný, že? Takový, teď je to paráda. Je to absolutně perfektní, čistý okolo, hlavně ty staré kontejnery, to dělalo, jak byly v Anglické ulici a tady byly na druhém rohu tohohle toho parkoviště, tak to byl kolem toho strašný nepořádek a zápach a špína a pejskové se tam do toho čurali, káleli, takže tohle to je absolutně perfektní a pro Vinohrady ideální řešení. Tak naše společnost Komunální technika tyto podzemní kontejnery instalovala jako první v Hradci Králové. To už bylo před nějakýma 9 lety, takže to byla první instalace vůbec v České republice a do této doby následovaly další města, jako je Brno, Znojmo, Písek, Krnov a teď naposledy Praha. Když bych to měl přepočíst na počet obyvatel, tak jednoznačně vyhrává město Písek, který týhle separaci se hodně věnuje a mají to perfektně ošetřený tam. Na investici v řádech stovek tisíc korun nejsou starostové obcí sami. Například v Praze pomohla společnost Ecocom, která se zabývá tříděním a recyklací odpadů v rámci celé České republiky. Tak Ecocom nakupuje tyto nádoby v rámci projektu pilotního s hlavním městem Prahou, kde se snažíme Praze vlastně pomoci v jejich úsilí nějakým způsobem zkrášlit podzemní stanoviště v historických částech města Prahy. Musím poděkovat hlavně Ecocomu, který do toho investoval část svých prostředků, který nám vlastně půjčuje na dlouhou dobu ty nádrže jako takové. Ten zbytek, tu stavební část investujeme sami.